Já na začátku udělám takovou anketu, nebo dotaz, jo. Ono se to ta přednáška kolem toho točí. Co to je rychlost načítání, prosím vás? Dokáže to někdo nadefinovat? Nemusíte technicky, jo. Stačí, co si myslíte. Jak dlouho čeká uživatel, jestli mu dobrali to, co chce? A ta rychlost načítání, to je ten bod, když už je to jako všechno hotový? Když může interagovat, ano, super. To je další možnost, když má možnost někde klikat myší, tak to je taky nějaký moment, jo, super. Ještě někdo nějakou definici. Já teďka schválně neřeknu, co je jako dobře, jo, protože ono těch pohledů na to je hrozně moc a dobře může být skoro všechno. Ještě máte někdo? Vy tady jste pili punč, takže vy budete mít určitě chytrý nápady. Ne? Tak já to nebudu protahovat. A já budu mluvit, já jsem hrozně rád, že můžu mluvit tady dneska na té vánoční akci, protože konečně jsem mohl udělat název přednášky, který se rýmuje. A já tady o tom budu mluvit z toho titulu, v tomto kontextu, kterým se zabývám, a to je, ono to nějak... Zkus? Jo, to už je lepší teďka. Ale možná to nejelo. Jo, super. Kromě toho, že píšu z hůru dolů, tak dělám nějaké konzultace, co se týká rychlosti a ještě nějaké další věci. A když začínám pracovat s klientama, tak často se potkávám s nějakými myšlenkami o tom, co je to vlastně rychlost načítání. A často si myslím, že to není úplně přesné a právě proto bych tady chtěl dneska ukázat pár takových jako mýtů, které se na to vážou a představit vám je a nastínit asi ten směr, kterým by se o tom mělo uvažovat, o téhle věci. Tak a já, protože to je vánoční akce, tak já to nebudu dělat úplně vážně, že jo? Takže tady mám samozřejmě nějaké komiksové hrdiny, bude to nějaký příběh. Představte si toho Barta Simpsona jako toho pozitivního hrdinu, který přijde na ten projekt, ten poradce kolem rychlosti, to je ten hodný poradce, který chce zlepšit rychlost, jo, a má nějaké hrozně moudré hlášky, třeba tohohle typu, jo, které vám hrozně pomůžou, jo, když to slyšíte. A samozřejmě, aby ten příběh byl dokonalý, tak tam musí být nějaký padouch, jo, tak tady je to jasný, kdo to bude. No a ten padouch taky musí něco jako říkat, že jo, na to. No, a toho padoucha v tomhle případě si představuji jako nějakého imaginárního webového vývojáře, který na rychlost absolutně kašle, jo. To tady určitě nikdo z vás takový není, ale představme si ho. Ve chvíli, kdy nastane takový jako úvodní dialog, jo, vstup do toho projektu, úvodní dialog, tak už je tam nějaká zápletka, už je tam nějaký konflikt, už se kolem toho dá něco dělat. To znamená, jeden říká, je to pomalý, druhý říká, je to rychlý. To je poměrně častý. A to je situace, která samozřejmě nastane ve chvíli, kdy si neujasníte, jak to měříte. Protože jeden to může měřit způsobem X a druhý to může měřit způsobem Y. Takže to je první věc, kterou já tady musím akcentovat, a to je to, že je důležité si ujasnit způsob měření úplně na začátku toho projektu. Já vás tady samozřejmě budu zase otravovat se screenshotama z webpage testů, jo, omlouvám se, ale to je můj jeden z oblíbených nástrojů, nejlí úplně nejoblíbenější. A to vlastně, jak to měřím, tak je tady vidět jako nějaký pohled uživatele, jak se mu to vykreslovalo. A pak jsou tady nějaké tvrdé metriky. Jo? Ta první tvrdá metrika, nebo ten první tvrdý ukazatel je vlastně to nastavení toho testu, jakým způsobem se to měří. Jo? Protože když budu se bavit s někým, kdo ten vývojář si může změřit něco na rychle Wi-Fi-ně a já potom mu to změřím na rychlosti 3G slow a ještě na hodně pomalém mobilním zařízení a nedomluvíme se spolu. Já obvykle používám pro měření pomalá mobilní zařízení, omlouvám se, ale je to proto, že když to zrychlíte na těch pomalých mobilních, tak se to automaticky zrychlí všude a ty extrémní případy jsou nejzajímavější samozřejmě pro optimalizaci, protože tam daleko víc vidíte ty rozdíly. Takže ujasnit si vlastně, na čem měřím, v čem měřím. Další věc, kterou si musím ujasnit, a to tím se dostáváme k tomu, co jsem se na začátku ptal, jo, co to je rychlost načítání. Rychlost načítání je soustava, kromě jiného je soustava nějakých metrik. Ty metriky v tom webpage testu můžu vidět tady. Vy to vzadu nevidíte, ale ta první metrika je start render, kdy je ten první okamžik, kdy se ta stránka vůbec zobrazí.
Jo, to je něco takového. To je ta první verze stránky. To je vlastně takový jako příslib tomu uživateli, že ta stránka něco dělá, jo? Že, tam, že, to, že se nestala chyba, že přestal fungovat třeba internet nebo něco takového. Ale že tam opravdu něco zobrazíte, že jste mu slíbili, že bude web, jo? A že tam fakt za chvilku něco bude. Takže tohle je první metrika. Další metrika je, je nějaký třeba speed index, což je moment, kdy se vlastně vykreslí ta viditelná část stránky. Zuzka tady jmenovala tu věc, kdy to může být jako používané, ta stránka, ty událost, která se jmenuje Time to Interactive. Všechny tyhle události vám ten webpage test a jiné nástroje změří. A to je právě to, co je ta rychlost načítání, je to jako soustava nějakých metrik. A jedna ze zajímavých událostí, která se hodí k vánoční besídce, je room first paint. To slovo room je tam důležitý. A to znamená real user monitor, to znamená, že to je opravdu jako měřené na reálném uživateli, což v tomhle případě je stejně stroj, ale to je jedno. Takže to je vlastně první věc, ujasnit si ty metriky. Pojďme teďka si říkat takové věci, jako co lidi říkají, když optimalizují rychlost webu. Jo? Tak někdo třeba řekne, hele, my jsme vylepšili load time, teďka už to bude dobrý. Jo? Vylepšit load time znamená vlastně ten load time, to je nějaká jako umělá technická vlastně věc nebo událost, která vzniká úplně na konci toho, když vlastně zjednodušeně řečeno ten prohlížeč načte úplně všechno, co ta stránka potřebovala načíst. Jo, je to zajímavá metrika? Není, protože ve chvíli, kdy tohle se stane, tak už ta stránka dávno může být viditelná, může být používaná tím uživatelem. Jo, to je jeden z nejčastějších mýtů kolem webové rychlosti, že optimalizujeme událost load. Jo, to je vlastně pro toho uživatele je to úplně šumák, jestli událost load je na 10 vteřinách nebo na 30 vteřinách. Pro něj je důležité, aby se mu zobrazilo to, co on očekává, aby se mu to zobrazilo co nejrychleji, aby to co nejrychleji mohl použít. Ale ta událost load, to znamená, když se mu načte, řekněme, poslední obrázek někde v patičce, tak je mu v tu chvíli úplně jedno. To znamená, že vlastně tím, co vlastně tady optimalizujeme, tak to je tady tahle zelená čára, jo? Ten vlastně jako finální bod, který pro toho uživatele nemá hodnotu, protože teďka si všimněte tady téhle horní části, jo? Tady mám událost load, dejme tomu na 13 vteřinách, a když by ten web se načítal takhle, tak je to docela v pohodě, ale co kdyby se načítal takhle? Jo, a bylo by to pořád na 13 vteřinách. Jo? Takže já třeba řeknu, posunul jsem událost load z 15 vteřin na 13 vteřin, jo? Ale když ten web se vykresluje takhle, tak to asi jo, z logiky věci nebude úplně dobrý, protože tam chybí ty přísliby tomu uživateli. On se bude koukat na bílou obrazovku nebo na nějakou předchozí obrazovku a bude to pro něj úplně o ničem. Prostě uteče vám. Nebo to zavře, přesně tak, uteče. Jo? Jakýmkoliv způsobem, zahodí telefon. Takže zlepšit load time není úplně dobrý způsob, jak se věnovat rychlosti načítání. Pojďme na další věc. Jo. Zamakali jsme na backendu, takže to teď bude rychlý. Jo. To je častý vlastně, nebo vlastně úplně jeden z nejčastějších argumentů nebo vlastně způsobů, jakým se to lidi snaží vyřešit. Jo, hele, já řeknu, máte to pomalý, já samozřejmě říkám nějaké jako přesnější metriky, jo, ale řeknu, máte to pomalý a lidi řeknou, no tyjo, ale jako upravit ten backend, víš, co to bude práce. Jo, a já řeknu, hele, vykašli se na backend, jo, pojďme se podívat nejdřív na frontend, to je daleko důležitější. A protože zase vám tady ukážu, co ten backend vlastně je, kde se pohybuje. Jo, ten backend je tady tahle část. Jo, to znamená, že vlastně tady je to kolem 2 vteřin, ono tady na tom webpage testu je to zpomalený, normálně třeba jste pod vteřinu nebo ideálně pod půl vteřinu, ale tady jste na 2 vteřinách, ale ten web se zobrazil až kolem 5 vteřin. Jo, to znamená, že i tady je vidět, že na desktopu je ten frontend daleko, daleko důležitější než ten backend a to, co tady vidíte, tak je spíše zkreslená situace. Daleko častější je to ještě tak, že ten frontend je 80-90% toho problému. Jo, že tam jsou blokující JavaScripty, obrovský CSS, Bootstrap celý, jo, 6 verzí jQuery, prostě všechno blokující skripty. Jo, a vývojáři se drbou takhle a říkají, tyjo, a co s tím backendem máme dělat? Jo, já říkám, nedělejte s ním nic, je to v pohodě, pojďme odstranit blokující JavaScripty.
Takže to je jeden extrém a ten load time je druhý extrém. Takže ani jeden z nich nás až tak moc nezajímá. Já neříkám, že nás třeba backend čas mě zajímá. Jo? Ve chvíli, kdy se odstraní ty největší problémy na frontendu, tak ten backend čas začne být blokující, začne být zajímavý ho optimalizovat. Já teďka se dostanu ještě jako dalšího jako bodu. Zlepšili jsme rychlost načtení. Jo. Občas prostě, jak to není jako přesně definovaný, co to je, ta rychlost toho načtení, tak jako lidi vlastně často používají takové jako vlastně v rámci češtiny takové jako kreativní jako výrazy. Když někdo řekne, že zlepšil rychlost načtení, tak to já říkám, že fakt nevím, co na to říct, protože to je, vlastně nevím, co to je. Jo. Jediné, o čem se má smysl bavit, jsou nějaké konkrétní metriky. Tak, a to znamená, že důležitá věc, na kterou my se chceme koukat, jak tady naznačuju, tak je tahle horní věc. A ta vlastně rychlost toho webu by se měla správně definovat nějak takhle. Je to vlastně uživatelský prožitek. Jo? Je to vlastně to samé, jako když tamhle Michal dělá animaci, tak ty chceš, aby ta animace běžela plynule a pro toho uživatele příjemně, aby se to nesekalo. Tak to je vlastně, ta rychlost toho webu je nějaká animace, kdy se vám ten web jako vykresluje, nebo se na to můžete koukat jako na film, jo. Musí to být film jako od Spielberga ideálně, jo, ne od nějakého, já nevím, co. Jak se jmenuje? Troška, děkuju. Ne od Trošky. Teď nemohl jsem si spavit. To je přesně on, děkuju. Jo. Troška to by bylo jakože dlouho nic a na konci výbuch, jo. A to je přesně tak. A to znamená, jako ten vlastně jako ta plná definice za mě by měla znít nějak takhle. Je to uživatelský prožitek během načítání, ale zároveň ještě vykreslování webu, jo. Protože my se tady nebavíme jenom o tom, jak ten prohlížeč do sebe natáhne ty zdroje jako přes tu síť, ale taky jak to vykreslí, jo. Protože někdy to může vykreslovat hodně pomalu. Takže to jsou dvě věci. A pak samozřejmě důležité jsou ty metriky a ty metriky slouží k vyjádření tady toho, o čem tady mluvím. Jo? Ty metriky, vlastně ty, které tam nastávají, může jich být 5, 10, tak ty slouží k tomu, že vlastně se vyjadřuje ten uživatelský prožitek během toho vykreslování webů v nějakých číslech, takže se o tom můžeme bavit, můžeme si to mezi sebou porovnávat, jo, a můžeme se porovnávat s konkurencí. Hrozně zajímavé věci potom se z toho dají dělat a už je to postavené na datech. Tak pojďme ještě na další zajímavé mýty. Náš web je pomalý, protože běží na WordPressu. Jo, taky se s tím občas setkám, jo, nebo nejenom na WordPressu, na jakékoliv platformě, která je třeba open source, jo, Drupal, cokoliv, jo, tak samozřejmě můžete mít pomalý web díky tomu, že ho máte na WordPressu, ale je to chyba WordPressu? Jo. Někdy to může být chyba WordPressu, ale ve většině případů je to chyba uživatele nebo vývojáře, velice často spíš toho uživatele, který je netechnický a který se tam instaluje spoustu blbostí. Tady třeba tohle, já jsem to dával nedávno na blog, to je taková studie, kde oni porovnávali serverovou rychlost webů postavených na různých řešeních. Jo, jakože třeba WordPress samozřejmě na prvním místě, nejhorší serverový čas. Jo. A bohužel se to začalo šířit pod Twitteru, jakože, že to znamená, že prostě WordPress je pomalý. Ale on ten sám autor té studie tam říká, že to není o WordPressu, že to je o tom, jak lidi WordPress používají. Jo, tak mě to nedalo, tak jsem se domluvil s Honzou Bienem, který je na WordPress docela dobrý, jestli by mi neposkyt pár nějakých svých WordPress webů, včetně nějaké čisté WordPress instalace. Změřili jsme ty backendové časy, TTFB znamená time to first byte, to je ta vlastně backendová metrika a vidíte, že ten čas je úplně v pohodě, jo, tam vlastně není žádný problém. Dokonce ten čistý WordPress tady v tomhle případě dopad nejhůř, jo, ale je to pořád pod půl vteřiny, což je hodně dobrý. A ty optimalizované jeho vlastně WordPressácké weby, co dělá pro Seznam, tak se dostaly na za mě jako super čísla. Jo. Takže ne vždycky WordPress je ten viník. Jo. Jde na tom pracovat a není potřeba házet flintu do žita, pokud tam už takové řešení je. Tak, další mýt. Google Analytics nám ukazují dobrá čísla, takže rychlost je v pořádku.
To je to třeba často slyším od marketérů, jo, protože oni se koukají rovnou do Analytics, tam je nějaký přehled o rychlosti webu. Jo, tak se podíváme, co ty Analytics ukazujou. Průměrná doba načítání stránky, průměrná doba přesměrování, bla. Zjednodušeně řečeno, abych to neprotahoval, první je událost load, o které už jsme se bavili, a druhá, další metriky se týkají serverového času nebo sítě. Jo, takže pro user experience jsou to vlastně bezcenné metriky. Na druhou stranu, vy díky JavaScriptovým apíčkám, které umožňují z prohlížeče posílat ty události, které jsou pro nás zajímavé, i do těch analytics, tak vy v těch analytics si můžete udělat ten nástroj na to, aby vám sbíral data o reálném uživatelském prožitku při vykreslování toho webu. A nicméně v tom výchozím nastavení to tam prostě není a úplně bych se nezabýval těmi čísly, které to tam vrací. Tak, snížili jsme počet requestů, web bude rychlejší. Tak co? Zrychlí to web, když snížím počet requestů? Může, samozřejmě může, to je správná odpověď. Nejstručnější správná odpověď na všechno. Jo, může, samozřejmě, může to zrychlit web. Jo? A je otázka, jestli musí. Jo, jestli je tam nějaká implikace z toho. Samozřejmě, že může, ale nemusí. A já samozřejmě tady budu narážet na moderní trendy. A já třeba dobrovolně, tohle je výcud z kódu mého blogu, kde dobrovolně jsem si zvýšil počet requestů. Proč myslíte, že jsem to udělal? Že jsem jako CSS rozdělil na 4 soubory? Protože máš HTTP2. Neprozrazuji to, dobře. A proč ještě? Protože tohle jsou typický CSS, vlastně pořadí načítání. Jo, to je jedna věc, ano, ale ještě tam je jako důležitá jedna věc. Jo, určitě, jo, ale víceméně jako tohle bych měl, kdybych to dal do jednoho CSS, tak je to vlastně v tom samém pořadí. Proč jsem si dal tu práci a rozdělil jsem to jako na 4 soubory? Kešování těch jednotlivých souborů. Přesně tak. Mění jenom některý z nich. Přesně tak. Jo, ve chvíli, kdy já změním... Já třeba skoro vůbec nesáhám do toho prvního base, jo? Tam je nějaká základní typoška, sáhám samozřejmě do komponent, občas sáhnu do libraries, málo sáhám do helpers. Já tady prostě zvyšuju pravděpodobnost, že ten uživatel bude mít v cache hrozně dlouho aspoň 3 z těch 4 CSSek. Doporučuji zároveň s tím zvýšit dobu cacheování CSSek, nebo i u JavaScriptu se tohle dá dělat, na nějakou hrozně dlouhou dobu, třeba na rok. Jo, to znamená, že ten reálný uživatel, který chodí na ten váš web, tak bude stahovat jenom některé z těch souborů. Protože vy, když změníte cokoliv ve vašem CSS-ku a ten uživatel anti-cacheujete to tímhle způsobem, tak ten uživatel musí samozřejmě stáhnout úplně celý znova. Jo, je to nevýhodné. CSS-ko je hrozně kritické pro vykreslení té stránky dostatečně rychle. Takže tohle je jeden trik. No a jsou další triky, které jsou teďka... Jsem se dozvěděl, že tohle už je možné v prohlížečích a jsem z toho naprosto unešený, bohužel jsem to ještě nikde nevyzkoušel, ale tohle, jo, to je věc, která je slibovaná už dlouho a jde vlastně o to, že vy můžete si rozdělit CSS-ko do jednotlivých komponent, jo, tak jak to vlastně píšeme my dneska, a přiřadit to přímo k těm komponentám, které jsou v body. Jo, víceméně do dneška nebo do nedávné doby minimálně Chrome neumožňoval vložit CSS takhle externí do body. Teďka už to jde, dokonce ty prohlížeče by měly se snažit vykreslit tu stránku postupně, tak jak ty CSS přicházejí. A to znamená, že tohle považuji fakt za ohromnou věc. A bavili jsme se tady o Exploreru. Jo. Každý správný hezký příběh kolem nových technologií by měl končit, ale zatím to dělat nemůžeme, protože Explorer. Ale tady platí to, že Explorer s tím přišel jako první. Takže to dneska už můžeme dělat ve všech prohlížečích. Tohle v Chromu slibovali už před 3 lety a já jsem se na to hrozně těšil, pak jsem na to už přestal myslet a teďka jsem to čet na blogu Harryho Robertse, že už to teďka konečně jde. Od Chromu 69 tuším. Takže tohle je super věc. Nebude tam ten site nav zobrazovat, začnu scrollovat, tak to bude snažit stylem lazy loading? Nebo... Doufám, že takhle chytře s tím budou ty prohlížeče pracovat, jo, ale
Takhle, úplně netypuju, že to bude lazy loading, spíše, protože CSS je vždycky, má vlastně číslo jedna v prioritě načítání nebo stahování, to znamená, já čekám, že oni načtou všechny, ale že třeba časem můžou ty, které jsou v patičce, jako posunout a dát přednost třeba něčemu jinému, JavaScriptu, webfontu. Jo, nemám to úplně odzkoušený a myslím si, že zatím to, ta implementace bude nějaká jednodušší spíš. Jo. Jo, jo. Ale tohle je super věc, tak doufám. Vyzkoušel už to někdo? To doufám, že zítra už někdo vyzkoušíte. A že mi napíšete. Tak, super. Takže umělé zvyšování počtu requestů, jak říkám, tady říkal Adam, je to díky samozřejmě HTTP2. HTTP2 vlastně umožnilo používat vlastně dělat weby tak, že nemusíme až tak moc brát ohledy na ty requesty, takže můžeme být kreativnější. Tak, další věc je, optimalizovali jsme obrázky, čímž se web zrychlil. Jo, další častá věc, jo, kdybych těm jako vývojářům neradil, co mají dělat, tak oni často mají tendenci se mrknout na to, co je největší balík dát a zoptimalizovat to. Jo, zase když to vezmete v kontextu toho, co tady říkám, dává to nějaký smysl? Optimalizovat obrázky určitě smysl dává, ale jako ne úplně z pohledu vlastně té experience toho vykreslování. A to proto, že samozřejmě obrázky nejsou blokující zdroj. Prohlížeč na ně nemusí čekat. Jo? To znamená, že jo, vy to tady i nahoře vidíte, že vykreslí se mi web. Já tady mám místo těch obrázků nějaké placeholdery v tuhle chvíli a ve chvíli, kdy je to potřeba, je tam nějaký lazy loading, ve chvíli, kdy je to potřeba, kdy ten uživatel na tom naskroluje, tak ten obrázek se tam stáhne. To znamená, optimalizovat obrázky je dobrý, ale v těch prioritách je to někde na pátém, šestém místě, řekněme. Nejsou blokující zdroj, ale můžu dělat lazy loading, ostatně můžu, já to jako vřele doporučuju vlastně úplně skoro u všech webů. Samozřejmě jsou výjimky, ale prakticky u všech obsahových webů se hodí dělat lazy loading. Ten vám ušetří těm uživatelům data, jo? To je docela dobrá služba, kterou můžete těm lidem udělat na těch mobilech, ušetříte jim data a prioritizujete zdroje z CSS, protože to je takový jako nechtěný dopad toho lazy loadingu, že vy díky tomu, že nestahujete, ten prohlížeč nestahuje všechno, co je v imgsrc, a díky tomu dostanou přednost zdroje, které jsou třeba v CSS jako background image, typu ikonky třeba, ale taky to můžou být třeba webfonty, které jsou pro nás hrozně důležité pro zobrazování stránek. Tak, a datový objem samozřejmě, jo, zmenšovat je dobrý, protože se to zobrazení těch obrázků se samozřejmě posune trošku dopředu, což je jako dobrý, ušetří to ty data těm uživatelům. Doporučuju formát WebP. Teďka si myslím, že velice brzo bude mít tak 90% podporu, protože snad už zbývá jenom ten Explorer starý, protože Firefox i Edge, které zbývaly, tak vlastně se k tomu přidávají. Nemluví o tom, že Edge vlastně je Chrome nový. MozJPEG, knihovna open sourceová na zmenšování velikosti obrázků, nebo Kraken, komerční řešení. Jenom takové rychlé tipy, jak to efektivně zmenšovat. Tak, já tady mám ještě takový jako dodatek, a to je tady tohle. Jo. Měli jsme 100 zestavy starých PageSpeed Insights. Jo. Pár lidí mi na školní říkalo, hele, já mám 100 zestav, dobrý, ne? Já říkám, no to máš něco špatně, ale na tom webu. A to je proto, že oni třeba staré PageSpeed Insights hlásili jako chybu i to, že máte Google Analytics s nastaveným špatným kešováním. Ale oni vlastně jako Google Analytics si to nastavili po svém, nastavili si to dobře, ale PageSpeed Insights to hlásili jako chybu a ve chvíli, kdy jste chtěli dosáhnout 100 zestav, tak jste museli Google Analytics přesunout třeba k sobě, což vůbec nikomu nedoporučuju. Ale to je jedno. Ve starých PageSpeed Insights honit se za 100 zesta není dobrý nápad. Myslím si, že pokud člověk chce být šprt, tak spíše někde jinde, jo, než ve starých PageSpeed Insights. Ale to je úplně jiná písnička, když se bavíme o nových PageSpeed Insights, protože to je super nástroj. Nové PageSpeed Insights berou data z Lighthouse, ukážou vám ty metriky, o kterých já jsem tady mluvil, ukážou vám data od reálných uživatelů,
z Chrome UX reportu. Takže nové PagePeed Insights, jo. Mezi vývojářema je to vlastně zafixované jako takový jako méně zajímavý nástroj třeba než Lighthouse, ale pro mě je zajímavější než Lighthouse, protože zobrazuje i ten Chrome UX report. Takže PageSpeed Insights velice doporučuji, a když tam máte stovku, já jsem samozřejmě u toho svého webu vybral ten kontext a tu stránku, kde ta stovka je, jo. Jinde není. Dlouho jsem hledal. Až jsi pomohl Photoshopem. Ještě jsem si pomohl Photoshopem, přesně tak. Takže pokud nějaký nástroj, nové PageSpeed Insights jsou super, jo, tady poradce kolem rychlosti JASA. Pokud PageSpeed Insights, pak ještě další nástroje s klientama, teďka jedeme nástroj SpeedCurve, který vlastně dlouhodobě sleduje rychlost, můžete tam se tam porovnávat s konkurencí, skvělý nástroj, pak další zajímavý nástroj, to bych nebyl já, že jo, kdybych ho tady neřekl, WebPage Test, a pak samozřejmě Lighthouse, protože tohle řešení a tohle řešení jsou postavené na tomhle řešení a tomhle řešení, jo? Takže vlastně to jsou takové nějaké nástavby nad těmi dvěmi nástroji, takže WebPage Test a Lighthouse, určitě jo. Tak a to je za mě všechno, já vám moc krát děkuju za pozornost.